Ahoj, já vás zdravím, moje jméno je Zdeněk Šimek a vítám vás u dnešního videa. Dneska mám takový speciální téma a to téma je vlastně rozdíl mezi prodejem produktu a šíření služby. A tohle téma jsem si vybral záměrně z toho důvodu, že při svých schůzkách a při schůzkách lidí i u nás, tak se často setkáváme s tím, že lidi vlastně řeší, jestli mají dlouhodobě prodávat produkt anebo službu. Co je za prvý lepší a za druhý, co je to vlastně produkt a jestli produktem náhodou není i samotná služba. Nebo jinak řečeno, jestli prodej produktů není obsažený v službě jako takový. Já bych chtěl jenom k tomu říct svých vlastních pár názorů, svých vlastních a pár přesvědčení, které k tomu mám za tu dobu, co podnikám, protože jsem přesvědčený o tom, že pokud prodáváte produkt, ať je to zmrzlina, ať je to kafe, ať je to cokoliv jiného, tak že vždycky to není o tom produktu, ale je to vždycky o té službě, která je spojená s tím produktem. Jinak řečeno, řekl bych, a mým názorem je, že produkt je jenom podřízená forma služby. Jinak řečeno, pokud si uvědomím, že chci dlouhodobě přidávat přidanou hodnotu na ten trh a těm lidem, tak potřebuju, aby vlastně ten zákazník měl uživatelský nějaký zážitek, měl přidanou hodnotu. A aby tu přidanou hodnotu dostal, tak co je přidaná hodnota? Přidaná hodnota je ta služba, kterou já jsem schopný k tomu, co běžně jako funguje, co běžně je, nabídnout těm lidem. To znamená, pokud si dám kafe, tak jakou službu k tomu ten člověk udělá? Přinese k tomu něco navíc, zeptá se, jestli si tam dáte k tomu cukr, jestli si k tomu dáte skořici, jestli tam dáte trochu čokolády, zeptá se na věci, které chce zajistit těma věcma, kterýma on se ptá takhle. Těma věcma, kterýma on se ptá, chce zajistit co nejkvalitnější službu pro vás. Zároveň samozřejmě je důležitý, kde si to kafe vypijete, v jakým hrnečku, kelímku a jakým způsobem to bude fungovat. Zase, když dám příklad, jedna z velmi známých společností, která vlastně prodává nejvíc kafe dneska běžným uživatelům a běžným zákazníkům, pravděpodobně víte, o jaký firmě mluvím, tak tato firma to zase postavila na jinou úroveň, že ta služba ale ve finále není spojená s tou kávou, ale že je spojená vlastně s takovým lifestylem. To znamená, že lidi si nosí hrníčky, na který mají krásně to logo a cítí se, že prostě patří mezi nějakou komunitu lidí a je to spíš postavený na takovým jako na takový módní značce, nežli na tom samotném kafi. Ačkoliv samozřejmě můžete mít to kafe nejlepší na světě, tak ale jde i o to, jaký uživatelský zážitek je s tím spojený. No a potom je ta samozřejmě druhá věc, a to je to, že prodej produktů se dost často dá dělat ve větší míře, ve větším a rychleji, protože k tomu nepotřebujete tak kvalitní lidi, aspoň podle mýho názoru. Pokud ale prodáváte služby a chcete vlastně šířit to vaše podnikání ve větším, tak k tomu potřebujete i lidi, kteří s váma tu službu budou šířit, protože sami byste tu službu nezvládli šířit v takovém velkém množství jako samotný produkt. To znamená, když vygeneruju 100 kafí, tak mi to zabere nějaký čas, ale pokud okolo toho mám vytvořit ještě nějakou službu a uživatelský zážitek, tak ale v té chvíli mě to bude stát víc času. A pokud já na tohle nemám další lidi, kteří to se mnou řeší, tak pak mám problém, protože moje podnikání narazí na jasně definovaný limit, a to je časový limit, což je velmi častá věc a velmi častý problém v momentě, kdy chcete jenom ze strohýho produktu vytvořit službu, která bude mít nějaký uživatelský efekt zákazníků. Za mě teda doporučení z toho dneška, neprodávejte produkty. Není to chytrý, není to dlouhodobý, nedává to konec konců ani smysl, protože pokud chcete s lidma spolupracovat dlouhodobě, což věřím, že každý člověk, který chce začít podnikat, o tom uvažuje tak, aby dlouhodobě pomáhal lidem a šířil službu, protože služba je o pomoci lidem, je to o tom sloužit tomu zákazníkovi, tak ale potřebuji k tomu zajistit ten uživatelský zážitek. A to dlouhodobě ve velkým jde jenom tak, že si k sobě vyberu ty správný lidi, kteří se mnou tu službu budou šířit dál.
To znamená, když budu mít obyčejný produkt, můžu si v uvozovkách najmout kohokoliv, takovýho, jako by řekl bych, žoldáka, který dostane jenom dobře zaplaceno, ale není zapotřebí, aby udělal cokoliv navíc, což dlouhodobě může mít ten efekt, že zákazníci jenom přijdou, něco si nakoupěj a odejdou. Nikoliv to, že přijdou, nakoupěj, něco zažijou navíc a příště, až budou přemýšlet o tom, že si zase něco koupí, tak půjdou kam. No, šli, měli by jít k nám, protože my jsme jim dodali ten, tu hodnotu navíc, tu službu, ten zážitek, který oni by nikde jinde nezažili. Což dneska na rovinu i dlouhodobě do budoucna zase podle mýho názoru bude tvořit hlavní rozdíl mezi prodejcema produktu a mezi lidma, který dlouhodobě šíří službu s určitou přidanou hodnotou. A přidaná hodnota opravdu může být cokoliv. Cokoliv, co ten zákazník pozná, že jste si s tím udělali prostě nějakou práci, že jste do toho dali něco navíc. Kousek prostě takzvaně sebe. Proto předávat službu dlouhodobě je hodně často složitý pro společnosti, které jsou zaměřený na rychlý peníze, na rychlej prodej produktů, prodej a hlavně prostě vydělej na někom jiným, neřeš to, prostě to nějak dopadne, tak si všimněte, nebo i když si kouknete zpátky zase do statistik, koukal jsem se 50 nejrychleji rostoucích firem na trhu, který kdy byly, tak pouze ty, který dodávali dlouhodobý uživatelský zážitek a službu, tak prosperovali dlouhodobě, ostatní postupně upadaly. Krásným příkladem je jedna společnost, která prodávala mobilní telefony, která dřív byla velmi známá a dneska už prakticky je prodaná a ta společnost jako známá prakticky není. Nebo lidi o ní vědí, ale určitě od ní neodebírají primárně telefony. Zatímco jiná společnost, která prodává telefony, k tomu dala ten uživatelský zážitek a na základě toho zážitku a té služby, která okolo toho byla, tak vlastně dlouhodobě prosperuje. A pokud to udrží, tak prosperovat i bude. Protože lidi nechtějí produkty, lidi chtějí služby. To znamená produkt s přidanou hodnotou pro toho zákazníka. Tak to bylo k dnešnímu videu rozdíl mezi prodejem o produktu a šířením služby. Za mě samozřejmě to byly ty největší základy, ale chtěl jsem se o ně podělit s váma. No a budu se na vás těšit u dalšího videa. Budu rád taky za like, budu rád za komentář a samozřejmě i za odběr. Tak jo, mějte se krásně. Ahoj.